Dobrý den. Opět Pavel Buráň. Už jsem o něm mluvil, ale tento případ začíná být tak zajímavý, že se mu musím věnovat. Reakce na minulé video o Buráňovi byly docela bouřlivé, dostával jsem všelijaké informace a teď se podržte, docela mě překvapilo, že mi zavolal sám Pavel Buráň. Netuším, kde na mě vzal telefonní číslo, ale prostě zvoní mi telefon, neznámé číslo, tak to vezmu a tam vyloženě naštvaný Buráň. Tak jsem zůstal trošku překvapený, neptal jsem se ho, kde vzal moje číslo, to je vcelku nepodstatné, ale pan Buráň byl opravdu naštvaný a pustil se do mě s tím, že si pustil, přehrál, podíval se na mé video o něm a že tam jsou nepřesnosti a že se mu to nelíbí a byl prostě takový fakt prudil, tak jsme se chvilku tak dohadovali a skončilo to nakonec tím, že on mi říká, jestli chcete věřit nějakým kecům okolo a nějakým různým takovým jako lidem, kteří si o mě vymýšlejí, co není pravda, já vám můžu klidně ukázat důkazy o celém případu. Tak mě to zaujalo a říkám mu, víte co, tak já za váma zajedu, není problém. Tak jsem byl zvědavý na osobní kontakt s panem Buráňem a sebral jsem se a jel jsem k němu do firmy. Mám to docela daleko, nebo z Brna teda je to tak řekněme hodinka cesty, ale stálo mi to za to. Říkal jsem si, podívám se na člověka, o kterým mi každý něco vykládá, o kterým jsem teda viděl nějaké rozsudky, rozhodnutí krajského soudu, vrchního soudu, rozhodnutí ústavního soudu. Viděl jsem všelijaký podklady, které běžně získáte, na které se běžně dostanete. A tam teda jsem si říkal, dobře, ten člověk může na někoho působit sympaticky, nesympaticky. Viděl jsem ho, kde vystupoval v televizi. Tak říkám, zajdu se vám podívat. Takže přijel jsem do Uherského Hradiště, do firmy pana Buráně a on mě pozval na oběd do jeho restaurace, kterou má přímo ve firmě, je to takový komplex, vypadá to pěkně, musím říct, že to vypadá opravdu pěkně. A šel jsem na oběd, tam jsme seděli v normální restauraci, kde jsem dostal oběd asi za 125 korun, normální meníčko, takže v pohodě a začali jsme se trošku dohadovat. Nejdřív to bylo takové, že jsme se dohadovali a potom tedy jsme šli do firmy, kde mi Pavel Buráň začal ukazovat důkazy o tom, že byl skutečně unesený. A mohu vám říct, že já jsem měl předtím informace, věděl jsem, kdo to je Buráň, věděl jsem, co je to za firmy, o co tam běží, věděl jsem, že jde vlastně, ten hlavní spor je vlastně o 500 milionů, jo? Tam původně šlo o 500 milionů korun, která se potom ta částka nějak zmenšila na nějakých 370, ale ty částky nejsou vůbec podstatné. Jo? Jde o to, že já jsem řekl prostě o Pavlu Buráňovi něco, že už před revolucí už podnikal a tak dál, což jsem měl jako informace, že už měl před revolucí restauraci, kde už měl automaty. On mi tam ukázal, že to není vůbec žádná pravda, že před revolucí teprve byl vlastně jako v učení a že chodil na svatby a na takovýhle akce, kde si vydělával nějaké peníze, kde si vydělal 10 000 korun za měsíc a měl strašně moc peněz a pak když začal pracovat normálně, takže vydělával 2 500. A že tedy po revoluci si vzal nějakou restauraci, kde začínal tak, že dělal všechno sám, že žádné zaměstnance, všechno musel dělat sám. A tam, že poprvé si vzal nějaký jeden počítač si koupil, který se mu zaplatil po nějaké době a tak dále a tak dále. Ale o tomhle tom ani nechci mluvit. Chci tím říct, že jsem měl možnost tohoto pána poznat osobně, ale hlavně mi prostě předložil listinný důkazy, předložil mi záznamy ze soudu, ukázal mi věci, které jsou natolik zajímavé, že jsem se s nima teda seznámil, probírám se jimi a v každém případě se tomuhle případu budu se ještě věnovat. Jo. Tam jsou samozřejmě, nebudu odbočovat, ale jsou tam zajímavé věci tom. Já jsem vlastně začal tento případ sledovat tím, že jsem zjistil, že soud zakázal prodej knihy. To bylo první, co mě zaujalo, když si říkám, sakra, v dnešní době justice zakáže prodávat knihu,
Tak co tam v té knize je takového, že to zakáže, že jo? Když si vezmete, že se prodávají knihy, které jsou opravdu, ale opravdu na hraně, které jsou o věcech, o kterých by snad ani člověk číst ani neměl a nechtěl, ale tady je kniha, která teda je zakázaná, tak to mě první zaujalo, jo? A když si vezmeme, že to vydala paní Formáčková, která vydala obrovské množství knih, tak mě to prostě zaujalo. Tím jsem se dostal k tomuto případu. Potom jsem udělal druhé video, kde jsem popsal, kdo to Buráň je, a tak jsem měl prostě informace ze všech možných stran, kdo mi co kde řekl, jak se to ke mně dostávalo. No a dnes tedy jsem měl možnost osobně s Pavlem Buráněm mluvit a strávil jsem s ním nějaký čas, viděl jsem nějaké materiály, ty vám tady potom případně ukážu. A musím to jako tak nějak ne přehodnotit, to ne, ale musím říct, že Pavel Buráň na mě zapůsobil jako naprosto normální chlap. Normální člověk, který sice říká, ano, já mám nějaké firmy, ano, ano, rozhodně není pravda, jako když o mě začne někdo mluvit jako o miliardáři, tak to vůbec není pravda, nic takového, ba naopak, já když je rozšířuju, kupuju, tak si vlastně beru peníze na dluh, jo, ale tohle to mě vůbec nezajímá, jo, abyste mi rozuměli. Mě vůbec nezajímá, jaký má majetek pan Buráň nebo nemá, to je jeho věc. Jo. Samozřejmě mě tam zajímá ten lidský úhel pohledu, to, jak to tam je s jeho osobním životem. Taky by mi do toho nemělo nic být, ale mraky lidí mi na to posílá různý odkazy a o tom mluví a různě to vyhodnocuje, co se stalo, nestalo v jeho osobním životě. Ale mě zajímá to, jestli Pavel Buráň byl unesen nebo nebyl unesen. Jestli byl vydírán nebo nebyl vydírán. Jestli byl donucen podepsat něco, co neměl podepsat. A z informací, které jsem teď získal, tak si myslím, že můžu jednoznačně říct, že tady došlo k velkému pochybení ze strany justice. Nebudeme říkat přímo státu, ale víte, prostě Pavel Buráň byl unesen. Z mýho pohledu se to nedá říct jinak. Důkazy jsou jasný, tam není o čem se bavit vůbec. A já vám to postupem času nahraju ještě další videa, nejspíš to tak vidím, že jak se tím budu probírat, tak vám nahraju další videa, kde vám budu ukazovat jako důkazy, které jsou podle mě jednoznačné. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, protože ten případ má několik různých odnoží a jsou tam peripetie s tím, že nakonec dokonce jako zase byl obviněn pan Buráň. No je to prostě opravdu zvláštní, ale já jsem zažil šílenosti a nedivím se, že šílenosti pokračují. Jasný je to, že krajský soud ve Zlíně prostě odsoudil pana Novotného a jeho manželku, je odsoudil, dá se říct, k velkým trestům, odsoudil únosce, kteří pana Buráně unesli a které potom soud potom zprostil po nějaké době na zásah vrchního soudu. No je to případ, který je opravdu úžasný. Na naše poměry je to zase jenom další ukázka toho, co tady všechno možné je a upozorňuji vás, nikomu vám nepřeju, abyste se dostali do tohoto soukolí, protože tady spoléhat skutečně na spravedlnost, na tu dámu, která má zavázané oči, aby mohla rozhodovat nestranně, tak to tady skutečně není. Tady to fakt jako... Já znova zdůrazním. Určitě je justice jako v takovém stavu, že tisíce a tisíce rozsudků jsou naprosto v pořádku. Že tisíce a tisíce soudců, kteří rozhodují, ne, to nejsou tisíce, že jo, ale prostě těch případů jsou tisíce, tak jsou rozhodnuty správně. Ale pak jsou tady prostě případy, které nejsou, ty soudy nerozhodly správně. A je evidentní, je to jednoznačný, je to na první pohled vidět, že to je nesprávně rozhodnutý. A jestliže někdo nejdřív odsoudí, ty manžele Novotný je odsoudí na roky do vězení a únosce odsoudí a potom na zásah jako nadřízených soudů se stane to, že teda soudce krajského soudu řekne, já si jsem jistý, že to udělali, jsem o tom přesvědčený, ale bylo mi nařízeno, že mám rozhodnout jinak. No tak prostě Ježíš Maria, kde to jsme? Pořád je to dokola jedno a to samý. Já vám můžu říct, jako, že jsem viděl opravdu hromadu důkazů a teď vám něco z toho jenom ukážu. Jo. Něco jenom tak něco málo. Jo. Já tady mám, vzal jsem si, tady to mám sebou, dostal jsem různý materiály a tak jsem se podíval. Já nevím, jak to bude daleko vidět. Jo. Když se podíváte tady jenom na takovejhle materiál. Jo. Tady vidíte, na tom materiálu vidíte, kde je dílna, popsaný,
kudy se má jít, kam se má jít. Druhý materiál, to je to samý, autosalon. Jo, vidíte popis, kudy se má jít, kam se má jít. Tady vidíte přesně firma, záznamy, ukázka, popsáno, kde jsou kamery, jo, kde jsou kamery, dejte si pozor. Tady máte všechny kontakty, adresy na lidi, který potřebujete vědět. Tady máte přesně ukázáno, tady když se podíváte, tady máte ukázáno, kde je kancelář Pavla Buráně. Tady máte ukázáno, kde jsou kamery, na které si máte dát pozor. Když se podíváte z druhé strany, tak nebudu vám to ani dál ukazovat. Tady jsou takovýhle věci přesně. Popis různých spolupracovníků, tady je napsáno, kdo je externí spolupracovník, kdo ne. Je lidé, kteří pracují pro firmu, ale jenom radí firmě panu Buráňovi. Tady tohle to je hodně zajímavý. Podívejte se, tady je takový strom. A teď se podívejte tady dole. Jo. Tady dole, když, jestli to přečtete, já vám to tady takhle ukážu. A tady, já vám to teď právě přečtu z toho, to bude zajímavé. Jo. A tady je text SMS zprávy, kterou mě pošlete z telefonu Buráně. Jarku, jsi doma, rád bych ti vrátil ty akcie, Pavel Buráň. A tam je napsáno pod to. Já odpovím, pokud to není zase nějaký tvůj další podraz, můžeš sem doma. Jo no. K tomu dávám vysvětlení. Pavel Buráň má toto číslo zablokované. Pana Novotného má zablokovaný. Není možné, aby takováhle textovka z toho mobilu odešla, když je to zablokované. Tenhle to, co jsem vám ukázal, jenom část těch materiálů, které jsem viděl. A z toho je jednoznačné, že to jsou prostě materiály připravené pro ty únosce, že jo? Těm únoscům to pan Novotný předal. Dál jsou tam jasně v odposleších je dokázáno, že pan Novotný se svou manželkou pana Buráně sledovali, natáčeli, fotili, zadělali tyhle ty, pořizovali tyhle ty dokumenty a konzultovali to se svou dcerou. To je dokázané ve spise, je to v odposleších. Když jsou ve spise, jsou odposlechy, kde je to jasně prokázané, že to takhle je. O tom se nedá diskutovat. Tyhle ty materiály, které jsem vám teď ukázal, tak ty u soudu, já si můžu dovolit tvrdit, to jsou jasně materiály, které jsou připraveny pro únosce, aby únosci věděli. Tam jsou dál další a další materiály, ukazují zmapovanou cestu z domu pana Buráně do práce, zpátky, kde je nejlepší, jako jak ho, kde je nejlepší přepadnout. Tam je to jednoznačný. A teď si vemte, že když se podíváte do rozsudku soudu, tak pan Novotný to tam vysvětluje tak, že tyto materiály on připravil pro svého obchodního partnera, aby vymohl pohledávku od pana Buráně. Tyhle ty materiály k tomu opravdu nepotřebuje, ty k tomu nepotřebuje. Víte, já něco o vymáhání pohledávek vím a tohle to k tomu nepotřebuje. Tady je jednoznačná, tohle je jasná příprava k únosu, tady není o čem se bavit. Ale soud to vyhodnotil tak, že to pan Logický, že pan Novotný to logicky a přiléhavě vysvětlil. No, musíte se tomu smát. A kdyby to nebyla taková tragédie, tak se tomuhle to musíte smát. Je to fakt jako smutný, ale tohle to se tady odehrává. Já nevím, dál jestli má cenu, abych se k tomu ještě vyjadřoval. Jenom na závěr řeknu. Tímhletím případem se dál budu zabývat. Je to jasný, tady je to jednoznačný. Z mýho pohledu není vůbec o čem se bavit. Ale ten případ má, říkám znova, to má další různý takový pokračování a různý odbočky. Je to zajímavé, budeme se tady bavit o dalších věcech, ale závěr je ten, že dneska bych to uzavřel. Pro mě Buráň normální chlap, bez problému, jako já bych to tak viděl. Samozřejmě může to být tvrdý obchodník, tvrdý podnikatel, ale z mého pohledu normální slušný chlap, který byl prostě přepadený, tím to končí. A já se tím ještě budu opravdu zabývat a jsem zvědavý, co z toho dál vyleze. Myslím si, že pro dnešek stačilo. Mějte se pěkně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.